Dobrý den. Tak prosím vás, mám tady frkačku, mám tady kytinku novou, to nám všechno přišlo. Pak taky banán, tady máme takový bagety, pak tady máme banán, no tak 5 korun, 5 korun. Ne, až mě zaplatíte. Tak tady na chodbu zatím. Čepice je základ. Tak si paní, když přijdete do obchodu, můžete si tu čepici sundat a zase až půjdete ven, tak si ji vemte. Na tu chvilku, to si dámy nesundávají klobouky. Tak vám mám pomoct, paní. Si na chviličku, no, jestli vám je paní teklo. První zvonička byla roku 1887 zbořena větrem. Tak 5 korun mě z toho vyberte, paní, jo? A Anna Licová, majitelka zámku, nechala zvoničku na vlastní náklady opravit. 4 dny na to vyhořela, podpálili neznámý ničema a obyvatelé Žampa nechali zvoničku na vlastní náklady pomocí sbírky zrekonstruovat. Ještě 2 koruny. Koncem 16. století pak pod hradním kopcem vystavěli v roce 1670. Tak už se vlastně nedá. To bude jenom půlka banánu, jenom půlku banánu. Půlku. A sníte si ji hnedka, paní? Jo? Tak půlku sníte vy a půlku si tady nechám? Tak jo. Pod tím hradem Chudoba je ještě znázorněná původní tvrz, na které se nachází v současné době zámectví. Tak hnedka si ji sněste, paní. Nedávejte ji do té tašky. Jo? Hned si ji sněste. Po několika majitelích v roce 1884 koupila Anna Gustava Licová.